bych Řádkovi si na nás připravili částový program, který přednesl na letošním pražském jaru. První je Ignác Linek, skladba Intrada, druhá je skladba z českých kruhů a hájů Bedřicha Smetany, třetí skladba americká lidová z Horzný zvon a čtvrtá skladba Václava Bláhy, muzikanti. Muzikanti, pojďte hrát. Oni na Řádku a zbavili. Thank you.